Takže pohledem na tuto pevnost, v minulosti vězení, vojenskou základnu a kde si co si, jo. Alcatraz, začíná toto krátké videjko. Jo? Takže zde Alcatraz. No a co to je vedle Alcatrazu kousek, nedaleko? Co pa to tam je? No je tam přeci ten most, ten červený, známý, legendární most. Víš? No. Golden Gate Bridge. Víš, Verunko? Dobře. To je ale krásný most, Verunko. Já teď, když na něj koukám, tak je krásný. V tom videjku jsem chtěl říct, že ten most má takovouhle barvu proto, že se stavěl v 30. letech a z bezpečnostních důvodů se zatřel tohletou barvou, protože tady v tom údolí je často mlha a špatná viditelnost, tak aby byl ten most vidět. Jinak ty mosty, co jsou novější a z těch dalších stran, tak vypadají jako líp, vypadají honosněji, jsou takový hezčí, ale tohle je legenda, no? Legenda mostů. Tady totiž Zich zkomponoval tu svoji píseň Mosty znám. Co je to? Viď? Jinak San Francisco je předposlední zastávka na našem americkém putování. Pojedeme dneska večer směrem Los Angeles. Které si se odsud dostaneme. Ale je tu, Možná budeme spát v autě. je zrovna pátek a pátek je prý hrozná špička, A prý takže... to včera byla ještě horší, protože pracuje jenom od pondělí do čtvrtka. Ne, ty si děláš srandu. Američani pracují od pondělí. Asi jo, říkali, že jako většina, jo. No, takže máme teď dilema, jestli vyrazit hned, anebo to nechat, až chtěli jsme vyrazit kolem 5, ale říkal pan řidič Uberu, že je to úplně nejhorší část. Takže zdravíme tady od toho mostu, z toho krásného místa.